A jsme tady, jo. Na dalším streamu, ano, super. Tokrát už se mi to snad podařilo. Jo, teď to mám puštěný tady. Super. Ne. Jo. Tak, ještě to bych měl zahrát. Ještě. Haló. Haló. Pane bože, pane bože. Je tu někdo? Tak napište koment. Jo, tady, jo. Dobrý. Takže to jsem já. Mám na druhém kanále. Tak, teď jenom počkat, jestli někdo přijde. Přijde, no, to je jedno. Přijďte, přijďte. To sdílnu. Tak nezdílnu. Ale někdo přišel. No ahoj, Tomášku. Zrovna to chci sdílnout. Ale to by nemůžu. No. Si to pustím, píš, co mám zahrát. Nějakou hru. Honzík. Hned takový nával. No jo. Jo. Jo, to jsme dneska hrali spolu na Honzíku. Týva, no tak to se mi nestalo takhle rychle. Sakra. No, dobrý. Víte, kde to je? Tady. Ještě tak ani nemusím mít zobrazení ty komenty, já to mám na druhém telefonu. Jo. Sakra. Proč to neslyšet? Ajaj. Tak, dobrý. A mohli bychom... jasně bude. Ano. Ale to až budu mít, ještě nemám. Bože, uhni. No. Jo, a jo. Tak jak to mám jako opravit, mi řekni. Tak co to je? Ale já nevím. Kaž. Moment, ještě jednou, ano? Honzo.
proč na kameru? Ano? Honzo, nech toho. No? Teď víš, že streamuju. No jedno, budeš pak ještě? Teď už to hraju, ne? A je tady, no, je tady Tomík. Dobře, furt tady pak s tebou půjdu, jo? No, jo. Co se? Ach jo. Tak ukáž, jak to mám malý. Jo, mám malý. Ne. Jež já nevím, jak to mám opravit. Sakra. A kdo tu zase je? Jo, aha. No. Jdeme hrát. A uvidíte moje jojo skilly. Jsi dobrý, já vím. To mi nemusíš říkat, ale sorry za to, že to je malý. Fakt sorry. Pane bože. Co zas to je? Co žádný nemám? Jo, skvělý. Mám na rozdíl od tebe. Ale to nevadí, jo? Tak a jdeme hrát. Ještě si to tady nastavím. Proč se mi to načítá? Jo. Ty vado, jsem dobrý, co? No, dobrý. Vole. No konečně to vidím. Sto. Co sto? No konečně to vidím. Ach jo. Sto. Co sto? Jo, už to mám nastavení, ale ne, že to je větší, to ne, to je smutný, já vím. Jo, 100%, já tam neviděl to procento. Aha, jo. To jsou moje profi skilly, jak vidíte. Jo, tady máte ukázku. Aha. Ne, počkat. Vypadni od mě. On zaseš tady není asi. Není, bohužel. Jinak máš taky vítr doma? Nebo jako, chápeš? Ty vole. Hej. Já vím, mám profi skilly, jo, ale on to totiž nejde pořádně vidět. Já když jsem hrál s Honzou, tak jsi to měl vidět. Fakt, kámo, nekecám. Jsem prostě profík, jo? Ale jako, musím říct, že on je taky dobrý, ano, ale tak no. Jupí, jsem lídr. Okay.
Takže jo, přitom čtu komentáře. Jo. To prčic. Snažím takhle hrát jak profíky, co? A trošku, bohužel. No. Ale já nemůžu přesně střílet. Nein. To mi řekni, že jsem profík, že? Prosím. Prosím. Moc tě prosím, řek, nebo napiš, že jsem profík. Já tě fakt moc prosím. Dám tě stovku. Jej, ty jsi hodnej. Jsi fakt moc hodnej. Stovku ti nedám. Kecal jsem. Joj. Rp. Ale dík, že jsi napsal, že... Ty jsi hajzl. Jdem to. Hajzl. Hej. To nikdo nevidí, jo. Já jsem fakt ohromný profík, to jenom iluze, toto. A pojď mi, ne! A pojď sem. Když to slyšíš, tak mě zabij. Jako jedno a pak po druhý, já to nevím, uvdok. Bum! To háje. Má knife! Ne, počkej, knife nemám, on. Používá jenom knife, jo. Tak jo. No, to vystačilo. Nice. Už víc nemůžu. Sorry. Já vím. No. Hej, ale už mě neštvi, kámo. Už mě neštvi, teď já streamuju. To je jedno, pojď stando. Já streamuju, je tady se mnou Tomáš. Dua je. Ale vadí. Já nevím, tak jestli tě slyší. Video. No, tak už nic, už já odešel. Já nevím, jestli tě slyší. Aha. Nebo neodešel, já nevím. No, tak už nic, už odešel. Tak on řekni, že to, že kdo se s tebou volá je Honza Jon Hica. Jo, asi tak, jo. Tak on řekni, že to, že jo, a jo, slyším. Honza Jon Hica. Jo, asi tak, jo. No mě slyší. Jo, jo. Protože já mám čau, dva Tome, mobily. Jsem... Já mám dva mobily, Honzo. Chudák Tomáš, nemůže hrát s náma. No, invitnul jsem tě. Jo, já vím. Ne. Streamy. Proč to tak buguje? Já vím. Mě taky. To říkám na Tomáš. Sorry. Tak se
Mně to nejde. Hej ty vole. Hej ty vole. Musí mě připojit. Teda ty vole. Co? Ty se nemůžeš připojit? Můžu. Rý. Dobrý. Už jsi v pohodě, to ne? Startuju gameu, kámo. Startuju gameu. Hej, jdeme dát to. Jdeme všichni by zabíjet. Ta skupinka, nebo to, nebo ten, nebo koho myslíš, že to má? Tak koho myslíš? Co? Ne, Tom, tady píše. Kámo, hej, dneska uvidí můj skill, Tomáš, tahle hře. Jo, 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 ale můj už viděl. No, blbej, vidí, kde seš, vidím, seš týmu, se jaká, ten, já nemůžu do kantr. Ty jde proti sobě. No. No, aha, já musím spektejtit ještě. Já taky. Aha, mi se neseklo, on stojí na místě. To je, kámo, dobrý jump shot, Leonardo. Hej, Honzo, pamatuješ, Dilouš? Jo, Dilouši. Neumírej. Já neumírám. Kámo, já jsem zapnul výkonný mod. Režim výkonu. Hard mod. Kámo, jo, vypnout úsporný režim. Vypnout. Kámo, já se to fakt zapnul. Kámo, hej, tak to pojede. Kámo, hej. Tak to nebudu mít ani jeden lucky. Kde to víš? Kde to máš? Neukončila se mi hra. Kámo, hej, já nemám fakt ani jeden lucky. Ty jsi dal všechno na high? No, ne, protože já mám zaplay režim výkonu. Kde to je? Ty to nemáš, já to mám v telefonu. Aha. Hej, tak jste... pojď sáka, jdeme. Já zde jenom něco nastavím. Tak jo, tak běž. Já mám fakt tak ale on se pukuje, ne já. Takhle, jo, to bys to. Ty seš! Co je? Jestli mě někdo zabil, já to nemohl. Jo, já vidím tě, kámo, já tě vidím. Jak mě vidíš? Mám hacky! Nemáš, doufám. Mám hacky! Hele, tam někdo je, nejsiš to ty? Nejsi, že seš, ale já mám Glocka, že jo? A já jsem tě zabil. Akáčkem, ale já mám Glocka. Proč máš Glocka, sry akáčko? Ješ, já jsem zapomněl něco koupit, protože jsem tady něco prováděl. Honzo, co si myslíš o Tarim? Hej, Tom se tě ptá, co si myslíš o Tarim? Že? Co si myslíš o Tarim? Se tě ptá Tom. Ne, je to debil, nemám to rád, nesnáším o Tarim figurka. Je teďka na TikToku novej trend, nesnáším Tarim figurku. Já vím. Jak jako Jutropet AKR-ko? Ne! Tak to bych nechtěl. AKR-ko. Vy tam s ním fajtí? Ne! Úplně to je... Hej, ou kámo, ty seš laker. Kámo, to jsem jak zadal. Seš laker, no. Skill prostě. Ne, to jsou laky. Já ti říkám, to jsou laky. Ne, jo. Bombu. Já taky. Já mám bombu a jdu to plantovat na. Shit, kámo, shit. Teď koukám na stream a trošku se to trhá. Jo, já chodím dozadu, protože... Hej, on prý tom napsal, kluci mám mini pici. Wow. Jo, tak to jsem nevěděl, a kde? No asi doma. Ne, kámo. Chceš něco říct? Ne, teďka ne. No tak já ti to řeknu, protože u nás v týmu má Facebook skoro 500 ping, teď už 200. Co? Jo, vyhráli jsme. Jo, teď píše doma, takže, teda ano, píše. Ne, doma. Teďka se musíme odpojit. Tom. Tak odpojil jsem se. Okej, okay, já a dostal si úplný hovno.
What just the woulda? And you love the girl. Však, kakas invited from the Honza Adam. The Adam dead match, jo? Ne, the arms race. Je arms race, jo? Čem to je? Tak, víš, co to je? Hej, start game! Hej, vidíš ty čísla? To načítání? No, konečně. Hej, what the f? To načítání. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, jo, já mám 3 lajky. To jsi už neměl dlouho, co? Právě, já měl maximálně 2 dneska. Hele, a viděl jsi to? Nový kanál Viral Brothers? Jo, Last Change. Last Change. Já jsem tady, já jsem v týmu, ale vůbec ne, 4. Jak 4? Jak se tohle hraje? Kamo, a o čem je tohle? Tu dostáváš po několika killech další zbraň. A nejlepší zbraň je Gold Knife. A jaj, týpek po mně běží. Tak to bych nechtěl. A co 4, Tome? Ty co? 4 lajky nebo co? Ne, ne, 4 lajky to nejsou. Kámo, hej, tak já mám jiný aimbot, brácho. Jo, kámo, já mám lepší zbraně, já jsem zabil lídra. Wow. Má 4 liku. Nemá, mám 3, to vidíš na streamu. Srdíčka. On se ti snižuje level zbraně. Tam jsou ty srdíčky. No. Tome, tam jsou ty srdíčka a to jsou lajky, chápeš? Ty dilouši. Kámo, hej, můžu mě přestat zabíjet? Já nevím. To nejde, kámo, tyhle arm srdíčky, to nejde. Kámo, tak tady jste má mega velký ping, kámo. Hej, jo, mám druhou zbraň, teďka to nedostávám. Ty vole, zezadu. Taky mu půjdu záda teda. Já už vím, co dělat teď, Tom. Záda, nevyšlo to. Ty mi lžeš. Tak jsi slepej? Nejsem. Ty máš to říkat. Oh, kamo! My se připojíme a tohle to skočí. Ty se žrili, kamo. Já jsem měl kamo druhý level. Pravda. No tak vidíš, Tome. Hej kámo, ten pocit, když potřebuješ asi 20 coinů a nedostaneš je vůbec. Za 2 kola. Cože? My si nemůžeme dát jedna bez jedna. Já mám teďka tým deathmatch. Jojo. Tak je in my heart. Jaj, ne, počkej, to není to, co chci, nebo je? Tak to bolí. Kámo, já úplně jsem si říkal, teď mám streamovat, nebo nemám streamovat? Kam jdeš? Já už nemůžu. Counter. Super, my jsme proti sobě. Fakt jo? To je smutný. Já mu se zkusím. Ne, on to nejde. Já jsem se chtěl k tomu schválně připojit jen tak. Proč to? Já jsem stejně dál. Bum, Honzo, ty jsi mrtvej, tak nic. On mi tě vyžral, on to vyžral mě. Bum. Double kill. Víš co, já tě vyžeru, že se to posereš. BOM! Honzo, chcípni! Honzo? Aha, warm-up. Warm-up, aha! A jo, pojď, že ti tam zabiju, ne? Zrovna jsem ti chtěl dát ránu a ono se to zastaví. Mám killa. Jak tě tady zabili? LOL. Chcípni, rektore! Kolik jsem mu dal hitů? Kámo! Tak to si... Kámo, nějaká nejka.
Ne! Sorry! Hej, kámo, tak se... Potichu, babi. Jo! Můžete si přestat stoupnout na spolu a tam náš podloce? Počkej, Honzíčku. Jeden je down. Wow. Mně to nejde. No, protože máš moc malou máš slabou paměť. Nebo malou paměť. Ha, ha. To je smutný, Tome, já vím. Kamu! Tak můj aim. Kamu, tak to už teďka měl. Jsi zmetek. Mě zabil. Víš, já si vezmu 90. Počkej, můžeš mi vysvětlit, proč jsem si celou dobu bral jinou zbraň, teda MP, něco mi, nebo co? Já jsem dělal Honzu. Dobře, já, kámo, to jste... Jo, vidím, zabil si Facebook. You can say where the... Ne! Haha. Já jsem, ale on byl nevidit, on byl ghost. To neplatí. Jo. Ale chápeš, já jsem ho nemohl zabít, protože by měl ještě ten shield. A ty jsi po mně to začal pálit. No, teď jsem ti dal headku, co? Teď jsi... Teď jsi... Co, ty jsi mě zabil? Dobrý budík. Ty vole. Hacker! No seš, no, Tome. Hej, Honzo, ty jsi ryb, ty máš skoro 300 ping. Tak protože že ho hraju s tebou. Ne, ne. Mě to jede normálně. Ale víš, že mě to jede lagování, kámo. Čus. Kdybych měl ping, tak... Čus! Honzo, proč jsi mě zabil? Protože jsem hodnej. No to teda nejseš. No teda jsem. Proč nepřijde třetí člověk? Já myslím, že třeba přijde Lukáš. Já bych třeba myslel, že přijde Lukáš. No. Lukáše bys... No jako jo, no. Nějaký ghost tady do mě šel. Já vím, no, ten je hrozný hacker. Dopi! Já jsem tě zabil. No, znova. Ričík má pip. Jak vidím, tak vy nám teda jdete to, takhle hezky. Tome... Tento jsem já. Seš hajzla. Ne! Jsi zmetek. Facebook? Jaký Facebook? Facebook, hej? Bum, Honzo, jsi mrtvej. Ne, to nejsi ty. Proč to je stejný, nebo, no, počkej. Teď tě poseru. Teď jsi mrtvej, ti říkám, teď jsi mrtvej. Chcípni, Honzo. Tak. Ne, to nejsi ty. Ty vole, proč to nejsi zase ty? Tak jdi do. On mě zabil kus, brácho. Ty jsi můj brácha, vole. Víš co, já jdu sem. Kdybys byl můj brácha, tak jsem chytrý. Čus, chlapci. Máte nový ty vole, Honzo, kolik máš HP do prdele? Kolik máš HP? Karolina poslala návrh na to přátelství, já jsem nepůjde. Hej, Honzo, kolik máš HP, mi vysvětli. Nevím, já jsem prostě hacker. Jo, seš, máš malý dick. Ty vole, tak kámo, teďka ode mě dostat trochu. Já vím, já jsem hodný. Kámo, hej, tak zpět, kámo, hej, kromu mám. Nejse, Honzíku. No, nejse, jo. Ale, hele, hlavní je, že ti zabil jiný typek, já jsem měl asistenci a druhý hlavní je, že jsem dal double kill a teď se mě právě do prdele no. Zabil. A stejně jsem ti dal asistenci, takže... Pohoda. Já vím. Teď kámo, tak teď kámo. Kámo, takový double revenge. Pojď sem, vole. Ne, ty jsi... Ne, to nejsi ty. Viděl jsi mě? Kámo, ale víš, že pak jdeme ještě jde plus. Kámo, hej, to dobrý, no. Chci mě, Honzo. Tak nic. Hele, víš, jak jsi říkal něco o tom block strike? No. Právě jsi mrtvej. No, já se musím najít. Alexi, kolik máš Honzo HP? Honza, nespočet. Co?
To napsal to. Hej, půjde pak Block Strike? Jo, a máš ho nainstalovaný? Ty vole, Honzo, jdi do. Ne. Hej, jdi do pí. Jo. Hej, ale já jsem ti tak, kámo, chápe. Hej, Honzo, já jsem ti tak krásný, mě na mužce a ty, bum. Jsi takový, haj. Ha, a máš asistenci. A já mám novej kill. No do haj. A ty jsi mrtvej, teď požel, jsi mrtvej. Yes. Co? Já jsem dělal double kill. Počkej, já si přebiju, protože mám jeden náboj, uši. A pojď. Ty haj. Ohohoho. Já, tak to bych nechci. Já. Já mám pan... Za dceru. Právě někdo zabil to. To za gaming, jo, ty jsi pěkný hajzl. Ty si děláš hate Facebook. Facebook je zrádce. A pojď sem, zlo. A pojď sem, bum, Honzo. Mrtvej. No tak nic. Alex je hacker. Alex, asi chtěl napsat, Alex je hacker, ale no, Tome, jak bych ti to řekl, možná. Nebo nejenom skill. On totiž je skill, víte, tak on se... Ty vole, jak ty jsi tam jenom kempil, ty jsi hajzl. Hej, jak on tady jenom stál, ne? Jak on tady jenom stál a... Přebíjím. Já to viděl. A pojď sem, Honzo, a pojď sem, jsi mrtvej. Kolik ti zbylo? Kalo, je ten ghost, já si mul a kač. Já mám display, kámo. Ty vole. González, vole, mě zabil. Honzo, já tě nesnáším. Já už jsi na zámek, brácho. Ty byš tou stejnou ničím. Bavi, pojď ticho, jo? Nerušit. Do not disturb. Honzo, co děláš? Aha, to nejseš ty. No, to zaujíš. Ty jsi mrtvej, kam? Ty ti říkám, že jsi mrtvej. A ty ti šel dozad. Padla. Co? Jakou přesek mi dal? Takový je život, on... Prosím, hej, Tome, já jsem dostal takový nápad, jo? Ty když klikneš na tlačítko sdílet, tak to pošli svým kamarádům, jo? Já bych byl hrozně moc rád, protože jsem právě zabil Honzu. Jo. Takže prosím, byl bys tak hodný a udělal to, děkuju. Dám ti stovku. Ne, Honzo, ne, ty nic neříkej, jo? A napiš prosím do chatu. Nemám kamarády, no tak to je set. A kdo je třeba, počkej, no vlastně ty fakt nemáš kamarády. Nemám kamarády. Já mu dobře, já jako hej. A kdo je třeba, co? Hej, ale tak ten ghost od nás, on ne je to hacker, jdeme definitivně. On to rage. Vidíš? Vidíš? On tady napsal, vidíš? Prosím, pošli to Tomášku. Já vím, že máš třeba Martinka. Martinovi to pošli, on sleduje můj kanál, on neví, že streamuju. Tak mu to pošli. Ale on nemá ani Messengerka. Má Martin. Jo, ale to máš. Tak víš co, já to pošlu Martinovi. Kamo, ty aspoň čo? Se joinu.
Počkej, doufám, že jsem... Jo. A jde do stejného týmu, nechci mi proti tobě. Poslal jsem to Martinovi. Už říkáš... Martin, ježiš, já jsem takže Martinku. O, počkej, jak Martinku? Jsem nechtěl říct, jo. Tak prosím, že už... Kámo, jo, on to viděl. Amaga, on to viděl. Amaga. Amaga. Kámo, já jsem terorista. Kámo, já jsem terorista. Hej, kámo, možná se připojí i Martin. Prosím, Martinku, buď hodný chlapec. Buď hodný chlapec. Jo, kámo. Bude tu i Martin. Bude tu i Martin, že jo? Buď hodný chlapec, Martine. Hej, ale tak my mu ale musíme dát nějaký invite do toho našeho hovoru. Ne, ne, on s námi volat nebude. You can say... Hej, kámo, startneš to už? Co? Startneš to už? Na skavě? A jo, to startu. Že ty už hraješ? Já jsem ve hře. Hej, a proč mi to tady napsal Can't Connect to Servers? Aha, ty počkej, tak ty vole. Hajda. Počkej, co to někdo píše do pr... Otváráme kasy, no dostal jsem chuť na víno, nalejte mi, štamprdlu. Jo, a pokud byste chtěli trolení Honzy, tak napište do komentářů. Nebo prostě do chatu. Honzo, nebreč. Hej, prosím, ti můžu tě musím dát. No. Spojí se do výhodu. Aha, ty už seš. Volky, tak tráva. Volkyku. A ne, že to zase spadne. No, vidíš. Jo, jo. Načetlo se ti, no? Jo, jo, už se mi načítá raz. Já chci být, ale ve stejně, já chci být ve stejně, jako ty. Neříkal jsi náhodou, že chceš být proti mně? Ne, já jsem říkal, že chci být to. Pojď, teroristy, teroristy. Jsem tam. Jo, jsi tu. Já taky, čau. Otoj se. Je warm-up. Otoj se. Já vím, já tě vidím. A to jsi ty? Tohle jsi ty. Dělej, tohle zase ta mapa, kde kempily ty týpci, nepamatuješ dneska? Tamhle, takhle. Jo, kámo, my jsme vůbec nedávali, brácho. Tady takhle kempily, já vám to ukážu. Oni si sem vždycky takhle vlezli a takhle na nás takhle stříleli, ne? Takhle na nás stříleli. Jo, přesně, já mám AVO, takže jsem mrtvej. Hej, kámo, není špatná kvalita. Když tak to mi napíš, jestli je špatná kvalita, je to... Dal jsem mu hit. Kámo, dobře, já... Double kill. Já jsem pro... Já jsem dal double kill právě. A livestream ti to potvrdí. Honzo, neříká si náhodou, že jsi pro? Já bych neřekl, Honzo. Jsem pro, no. Počkej, jsi pro, jo? Hej, proč se Martin nepřipojil do prdě? Jsi blbej, pak. Honzo. Martin, on hraje Far Cry nebo něco. No, Far Cry novej. Ty bo. Páráme kasíno, dostal jsem chuť. Ne. Nalejte mi, prosím. Jel mi nalejte. Kámo, ne, ne, kámo. Já mám 10. Ne. Makarov. Kámo, hej, tak to jsou jiný. Jakou mi dal přeseď? No jo, takový je život. Já prostě to mám ve špatný paletě. Hej, já to video budu sledovat ve VR, ten livestream. Pohoda. Kámo, víš co, ukončit ten livestream? Ne. A já nechci mít takový ping. Není pingem. Teda to není livestreamem. To je livestreamem. Není! A nebo že ty jsi debil.
De janeiro. Chile, céu maior. Onde dizes de janeiro? Kdo? Ty říkáš jako mě? Mám bobu do prdele. Mám bombu. Jo, ty máš bobka, vole. Tomáš, hej, pan Tom, ne, pan Tomáček neodešel, aha, to jsem odešel já zlej z týmu na druhý telefon. Ne, jde ti posad! To je vážně dobrý, no. To je super, mě to baví. Ta hra mě moc baví. Bomb, you planted the bomb. Kam jste to plantli do prdele? Tak to si děláš, kámo. Ne, prosím, nepřebíjej! Jseš ty normální? Ona je... Zabiju! Ty jseš blbá? Tak dělej, ne? No! A mám asist. To si dělá. Samo, ne. Ona je blbá, ne? Nebo já mám bombu znovu, jak brácho. Já si vezmu MP7. Já si vezmu pervert. Co to je? Můžeš mi říct, co jsi tady? Hej, víš co, víš, jak použiju tu bombu jako zbraň a jim ubiju týpka, prostě mu to pouchnu o hlavu. Tam máte týpky, jo, já si... O, oh, on mě pervertsátku, on mě pervertsátku, beru. Díky za 90. Tak ho zatím zabíhat, to plantovat. Kámo, víš co? Tak ho zatím zabíhat, to plantovat. Oh je. Yeah. Plantlí. Jo, dobrý. Jdu tam za tebou poslední dva, teda poslední tři. Já se štu se mnou. Oni sem půjdou, kámo. Myslím teda, že sem půjdou. Oni půjdou buď tím, jak se pojď přišel. Kempit nahoru, pojď kempit nahoru. Nebudu, kámo, kempit, já jsem jako oni. Já vím. Ale já jdu pryč, že to kolba za chvíli. Jdu sem. Já jdu pryč. Já jsem u... No, oni jsou tady. Jdou tam. Jsou ty tři. U mě jsou tři. Boom. Double. Jo, oba jsme je zabili. Jsou ty tam ono to bouchlo. Hej, kde je sajaka? Já nevím. Sajaka, kdo má... Já bombu. Já si beru AKčko, čau. Martine, tak proč se nepřipojíš ty delouši? Hele, budem natáčet aspoň hoďku, jo? Teda live streamovat. Jo, aspoň hoďku, ať to má nějaký zhlédnutí a ty mi pak pošleš ty na YouTube money, co z toho... No, já jsem zarobil jenom 60 YouTube money. Tamo to je delouši. Hej, vy jste delouši. Jaký double kill, ale on tam kempil, kámo. Hej, víš, že kdybych teď měl bombu, tak už bych to plantnul. Jo, nevidíte. Jo, Honzo, to jsi ty? Hej, plantni to tam, ty vylouši. Kámo. My jsme dva proti dvou a já vidím jednoho na mapě. A pojď sem, a pojď sem. Kam myslíš, že... Běžíš. Sem, vole. Tam, dělej. Mrtvej. Kde pak jsi? Ty hajzle, co tady zkoušíš? Dobře ty, Alexi, GG, well played. Já jsem kámo dal double kill, ale on mě dodělal, on tam kempil. Ani nechci vědět, jak jsem se našel. Kdo má bombu? Nevím. Já ne. Kam to replantovat, panáček. Panáček. Panáček i kráčkový panáček. Počkej, bacha, tady půjdu asi. Bacha hlavně, a nej, počkej. Si skočím sem, tak neskočím. Hop. Ty vole, já to přeskočilo. Jsem taky dilouš. Super, oni sem nejdou. Jo, hej, oni tady fakt nejsou.
Tam mají, kde jsou ty počkej, vidice? Počkej, počkej, já už možná vybrat. Tam bude plantovat. Kde to? Tam on stojí na místě. Počkej. Yes. Kamo, tak ten mi dal jakou přes zeď. Ty bo. Kamo, on měl právo. Ne, já přebíjím. Ty vole, já přebíjím. Musím se mu. Co? Já přebíjel teďka, takže mě zabil. Selma, hej, ona má bombu, ne? Ne, nemá. Ty vole, ona nemá bombu. Nemá. Zabij ho! Ty jsi dobrá! Ty jsi dala... Hej, počkej, teď jsem si to všimnul. Tom stahuje standoff to dvojku. Stahuje už standoff. Hej, Honzo, chceš... No, tak už nic. Stahuje, tu hru stahuje. Bombu. Hele, já mám bombu, jdem. Já to umím s tou bombou. Ale jak s náma budem mluvit? Nevím. Pojď, jdem, Honzo, jdem za mnou. No ale já mám jenom toho, desert, jo? No tak ale uvidíme. Se bojím, že teď ne, přijdou. Jo, pojď. Já mám totiž Skype. Počkej, pojď sem. Ty vole, kolik tu je? Ne. Kamu, tak je tam dobře těm. Ty koko. No to si... Já mám bombu. No si jo, no. To tak bude. Tam to neumírej. Ale to nedáš. No já umřu. Kamu, jak jsem to měl dát? Taky nevím. Hele, já mám zase tu. Hej, jdem zkusit stejnou trasu. Jestli schválně to. Hej, 7 days later Tom napsal. Pojď zkusit stejnou trasu, jestli oni si budou náhodou myslet, že to, že jdem i nudy. Jo, mám právě, proto tam jdem. Dej mi plíc, teďka mi hoď, teďka mi tu bombu hoď. Díky, jdem, dělej. Oni tam ale podle mě zase budou kempit, kámo. Jo, kempit tam, kámo, oni tam kempit. Jo, kempí. Jeden dál head, jeden dostal headu. Vím, ale nezabil. Co? Tebe taky. Kamu, tak to je... Mám ju, hej, Tom jí má, Tom tu hru má. Tam srandu ta Selma Joru. Hej, spek... Tome, já, pak si, startni si tu hru, logni se a pak si tam... Já ti pak ukážu ID a opíšeš si to. Cože? A jsi tu furt? Jo, seš? Já taky, no, jak ten kip. Hej, on normálně ten týpek přijel. Hej, viděl jsi to týpka, jak tam přijel? Hej, kam to kdybys viděl na tom live streamu? Mě to taky rekonektuje. Mě to connect. Trying to connect. Ne, mě to taky. Jo. Dobrý. Rekonektuje asi. No, akorát, že... Akorát, že mám trošku bug, počkej, já zkusím changenout tým. Co? Tak nic. Tak co, prej? Kámo, hej, tak on má pěkný aimbot, ještě třípí. Hej, já mám problém, jo. Jako. Já mám trošku lag. Po bug. No, change team. Tak nic. Hele, Tome, už jsi lognutej. Co si muset exitnout? Já dokážám tuto exitovat, čo? Ano. Jo. Takže já ti tady napíšu, jo, když tak, nebo... tady, koukej, Tome, jo, koukej na to, jo. Dáš si ty friend, tady ty paňáčky a dáš find friends.
a tady dáš, napíšeš číslo. Já ti ho přesně teď ukážu. A to číslo napíšeš tadyto. Já ti ho napíšu ještě. Já jsem tady přes jiný kanál, jo, jinak. A mám KD89, kámo, jsem nejlepší. Tady to číslo si opiš tam, sem, takhle. Počkej, já teda vám to, to musí, jo, už, ne, tak nic. Ty. Počkej, jo, já se za chvíli připojím, jenom on si to musí udělat. Ano. Já něco zkusím, ne, už ne, radši ne. Mám to. No vidíš. Jak to jde. Ty to poslal? Ty už to prej má. Tak já nevím. Jimmy. A kdo jseš? Já? Kdo jsi? A kdo jste? Jak kdo jsme? No lidi. Kdo jsme? No lidi. Kde jste? Jak kde jsme? On je v žádné, no doma. Na Moravě. No Honza je na Moravě, já vás tam nevidím. A kde, prosím tě? No Honza je na Moravě, teď tě musíme invitovat, Tomáši. Pane bože Tome, hele, já mám nápad, jo? Já jí přesně to podle mě, jo. Tady to číslo. Tady to číslo, co mám tady, ne, počkej. To ID mi napiš do chatu, jo, a pak to akceptni. OK? To číslo nad jménem. Prosím, Tome, já tě tak moc prosím. Já tě fakt moc prosím. Jsi debil. Ježiš, tak ty neumíš. On je dilouš, víš? On je dilouš. A teďka je do té holka, co to je. Hej, podle mě on mě ve škole za tohle zbije. Máš to malý. Hej, tak jdi do mě. Ty ho máš malýho, prosím tě. Jakýho máš to malý? No on to, protože já mám na malou obrazovku, že na streamu. Hele, Tome. Číslo do prdele. Ty vole, jo. Tady, koukej. Hej, já nevím, jak mu to mám ještě ukázat. Prostě. Hej, počkej, já to vyfotím. Ty vole. Tak. Tady to číslo, počkej, upravit. Čmáranice. Tady prosím tě, tohle číslo mi napiš do chatu, jo? Na livestream. Tady prosím tě, tohle číslo mi to mi prosím tě napiš na livestream, o ty dělouši. Děkuju, ty dilouši. Ti to oříznu ještě. Tak tohle číslo mi prosím tě napiš. A ne to moje. Ty vole. Ale co ne? Ne, hele, Tome, uděláme to jednoduše. To svoje, co tam máš, já jsem myslela. Ale to si děláš srandu, ty mu to pak furt diktuješ. No, koukej. Hele, Tome, ty tam máš svoje číslo a to mi dej do chatu. Napiš. Ano? Jde je nad tím napsáno, jde. No, právě, takhle jo, já ti to ještě,
Já nevím, jak to mám ještě oříznout ještě. Počkej. Ne, já nevím. Ještě jedna. Jo. Ještě ty vole. No vidíš! Ty jsi tak... On ti to napsal, kámo. No, kámo. Dej accept, to máš, pak dej accept. Hej, máme to normálně napsal, počkej. A neříkej mi, že to neaccept, ne. Až mi řekni, že jsi napsal fake a zbiju tě. Kámo, to neaccept. Hej, on vaše vyběhne ti to ze zbora a musí drž. Dej accept. Hej, máme napsal držu. 9, 4, 3, 5, 9. Fajn. Kámo, já ho našel! At friend. Co? Já ho našel! Akceptni to, prosím. Prosím. Tome, a prosím, akceptni. Nebo ne in-game, takže asi hraju už. Ok, da. Hej, počkej, on napsal ano, takže asi to akceptne. Počkej, hele, on to akceptne. Počkej. Tomáš, kamo, on to akceptnul. Ne, ne, Tomáš, ti děl připoj se a invite ho do lobby, děl. Jo, já ho invitenu do tvýho lobby. Nebo invite, ne, počkej. Maxman, invite to lobby a přijmi to. Kamo, čo z toho je, to je, je tu, hej, je tu. Alexi. Já už jsem se joinul. Aha, jo, teď počkat. Teď dáme defuse? Jak chcete? Asi jo. Pink 60 mám. Ó, kamo, on je tu s náma, chápeš to? Já to nechápu. Kamo, co nás připojil Tomáš? Oh my god. Kamo, ani nevíš, jak jsem rád vrát. Já, kam jdeme, hoši, musíme být ve stejným týmu, pojďte teroristy. Okej, teroristy, ale mám to, já přece ten stejným, teroristy, okej, okay. Jsem v teroristech. On tu není, on tu není, kam, on tu není. Počkej, on musí být v CTčkách, počkej, možná už? Žení se tam, prosím, že to půjde. Že to jde. On se tam může připojit. On se tam může připojit. Připoj se do teroristu, Tomáši! On napsal, jo, akorát jo, už je pozdě, ale hlavní je, že se připojil, ale sice je pozdě, ale připojil se. Jo, super, Tome, prosím tě, v pohodě, Tome, my to dobré, mám bombu. Hej, já mám 8 hápek, super. Já jsem asi mrtvej, tak jsem mrtvej. No, já jsem taky mrtvej. Co? Jsem zvědavý, jak Tomáš, jaký bude mít Tomáš skilly. Tomáš je kámo, ani nevím, jak jsem rád vrátil. To je CSGO. CSGO to není, ale je to něco podobného. No, my hrajeme to CSGO na mobilu. No, něco takového. Je to top dobrá hra. Počkej, jo, počkejte. Učitelka, hej Lexo. Já vím. Kámo, hej, on to fakt letne, kámo, mu nedobrej. Počkej, mě zabil někdo? Co? Proč jsme nevyhráli? Aha, jsme tu, kde je Tomáš? Maxmane, otoč se. Hej, co dělá? Hej, on dělá opět, vidíš ho. Já, Maxmane. Co dělá? Maxmane, myslím, jaký rád. Hej, Maxmane, vidíš, co tam? Tomáš.
Tomáš, zastav se. Tomáši, zastav se. On tě neslyší takhle, dobře. Dík. Čau, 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 čau. Já nevím. Tak pojď to vedem do toho. Já tě ochráním, jo? Já jsem pro. Já jsem pro v týmhle. Kámo. Proti, hej, mě, ten policajt mě viděl a mě jenom kolem mě prošel. Ne. Mě tam jenom projde, ne. Já ho jdu spektovat. Ne, on už nežije. Já žiju, no, ale díka. Kolik má ping? Kámo, on má dost silný ping. On má skoro 200 ping, ale hlavní je, že nemá. No, tak má 264 ping, OK, tak. No, už jsem tu. To nemá, už jsem jí plentnul. Mám bombu. Jedu s ním. Máš bombu, aha. Já jsem se... Je on má rád... Ne, nemá. Vánem. Musíme ho krýt. Já mu mě zabije. Super, no. Tak dáme. Počkej, on tě fakt zabil? No tak já jsem ho zabil hned po tom, co tě zabil on. Jde, počkej. Ne. Hej, Maxman, vidím tě, bra. Ne. Maxman, nebo Rusáku. Kamo. Za tebou. Jo, teď napsal, že jde, nebo před chvíli napsal, že jde pryč ze streamu, ale bude hrát. Hej, Maxmane, čus, ono má bombu. Maxmane, pojď za mnou. Tomáš, pojď za mnou, Tome. Pojď za mnou, Tome. Kam jde Tomáš? Nevím. Jo, a jo, Tomáš, to je fakt pan chyt. On ho nikdo zabil. Tam oni nás zabil. Hej, kámo, tak pojď tam dobře kempí. Já bohy, tak si máme hrnit. Ty tam jdu! Ty koko. Už odešel ze streamu. To nebá, ale... Ale hraje. Jo. Yeah. Prosím, vyhrajme to. Pojď! Ty to je easy kill! Kámo! Nezaměřuj hlavně, prosím tě. Pojď tě nebo obcházet! To je... No. Ne. Jo. Já jsem měl stejně jenom malou kámo. No, takže teďka vše. Je Tomáš a teďka nahoře dej exit game. A dej OK.
On dostal skin, jako mám já. Jo, super, já jsem taky měl. No, už jsem ti dal, poslal jsem ti to, že jo, invite do mě lobby, jste si neodpojili. A už jsi s ním friend. Se neodpojíte? Já jsem se odpojil. No, teď já jsem byl fajn. Tak Tomáši, odpojí se prosím. Hej, ale ona on se neodpojí. Jo, ona bude si říct. Ne, počkej. Jo, už se odpojil a přepojil do lobby. Jdeme na toho, že jdeme všechno. Hej, ty, prosím tě, jo. Hele, ty, Tomáši, jestli se žen sakra nějaký messenger nebo TeamSpeak, jo. A nebo Skype, pojďte teroristy. Já jsem terorista, já vás jsem terorista. Je to ještě někdo se mnou? Ne. Ty už jsi v teroristech. Jo? Ty jsem tam s tebou. On tu ještě Tomáš... není. No ale Tomáš to neví, jo? Ani. Ale Tomáš to ani neví, že v jakém týmu jsme. Už je tu s náma. Jo? Jo. Já mu dostal hita. On se jmenuje Atlantis Talk, jo. Jak to. Ale kdo pak nám to tady stojí? Boom, boom, boom. Double kill. Boom, headshot. Boom, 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 boom. Ne. Já to nebyl to. No dobrý, jo. Kámo, kolik ti? Já vím. Už nic. Aha, ano, a kde jsme my? Já nevím, hej, kámo, kdo má bombu? Maxman, kde? Maxman! Hej, můžeš se přestat takhle otáčet nebo celá... Hej, Honzo, koukej na mě. Honzo, koukej na mě. Please hoď mi tu bombu. Jakou bombu? Ty máš bombu? Nemám. Ne? Ne. Jo, máš, mně se ukazuje, že máš bombu. Já nemám bombu. Ti ukážu celý invent, jo? Pistol a knife. Hej, a tak doma... Ne, ty... Máš bombu! Nemám! Co? Ne, vidí to na mapě, nekecej, hoď mi! To ty máš! Ty máš asi nějak buglí. Nemám! Nemáš? Nemám bombu, ty máš! Já ji nemám. Sakra, Honzo. No tak to je jedno prostě, někdo to blendne. No a bohužel bude muset to blendnout, no. No, hlavně, že máš bombu, viď? Já jsem to věděl od začátku. Ale hlavně, že jsem... Tady je týpek. Čus, bráško. Ty, já ho netrefím ani. No dobrý, ty jsi ho zabil a já ho netref ani jednu díglem. Jo, to seš ty. You are picket. No co? Mě zabil. Kámo, Facebook má hacky. No právě. Aha. Jo, zabij ho. Tedy žonér. Ty jsi kus vola. Teď neříkej mi, že on to ne defuse, ne. On to defuse? Ne! Ha, to je kus. To je kus vola, no, já vím. Já si beru prostě Brokovnicku. Já si beru Brokovnicku. Kde Maxman, jo? Kde Maxman? Maxmana, čau, Maxman, kámo. Je to, kdo se tady takhle točí? No, tak jdeme. On má bombu někdo. Jak se ten týpek jmenuje? On má jméno asi dva, co? Nebo 100%. Hey, trying to connect. On totiž, mě to zabilo. On totiž jakože myslí 2 milimetry, kolik měří jeho. Hej, mě to zabilo. No super, a já jsem mrtvej, protože tady ne... Maxman! Umřel. Mrtvej. A ty taky. Tam on jsou hexy, to bylo. No dělej, ne! Ta... Ty vole,
ale ho neumím mířit ani s tou brokovnicí. Kámo, má 9 HP, jestli to nedá, ho zabiju. Kámo, dělej, jo! Že poslední, máš 9 HP, to dáš. Alexi? No? Víš, že vám to nedá. Kdo? No tenhle jste ten Y, U, N, U, X. Hej, mám ukončit stream. Mám ukončit... Mám ukončit stream. Jo. Tak jo. Takže ahoj. Boom.